Čau to lidi, tady Mavik, vítám vás u nového videa a toto video bude další díl Elephant Stories a tentokrát budeme mluvit o nejslavnějším páru slonů indických na světě. Tak jo, začneme samicí Vardou, která přišla na svět v roce 1958, dosud žije, takže jako úctyhodný věk ty kráso, je 64 let dosud žije, žila v zoologické zahradě v Tel Avivu, přestěhovala se do zoologické zahrady v Ramadganu. Její první mládě bylo narozeno, ale bylo narozeno mrtvé a první živé mládě, který, které se narodilo jí a jejímu partnerovi Motkovi, o kterém bude řeč dále, byl samec Alexandr, o kterém jsme mluvili v prvním díle této série. Takže Varda splodila se samcem Motkem 12 telat, dohromady jich splodila 18. Motek ji předehnal o pár telat, protože jich splodil 21. Tak jo, tohle bude všechno k Vardě a my jdeme na samce Motka. Tady jsou další fotky Vardy, která je jedna z nejstarších sloních samic na světě, takže protože jí je 64 let. Tak jo, samec motek. Samec motek byl narozen v roce 1960 a jak jsem zjistil při vyhledávání materiálu na toto video, tak už dávno zemřel. Zemřel 27.2.2022 ve věku 62 let nebo nedožitý 62 let, protože tak nějak bylo mu okolo 60, což je úctyhodný věk na sloního samce. To je ta horní hranice. Třeba e, slepý Ráďa, který žil v zoologické zahradě v Pinavale na Lance, odkud pochází samice Tamara s Janitou, které žijí v Pražské zoo, se dožil 70 let, uhynul v roce 2013. Tak jo, Motek, jak jsem říkal, Motek spodil 21 telat. Což je o e, pět víc, než splodil jeho první syn Alexandr, který nyní žije v, v Loži v Polsku, jak jsem říkal v jeho videu. Motek, teda splodil 21 telát, e, byl narozen v roce 1960, zemřel před měsícem a pár dny. E, moc mě to teda mrzí, že teda zemřel taková legenda sloní. A zemřeno. Tak jo. Takže motek spodil 21 telat. Z toho 12 výše. Zmíněnou samicí vardou. Která žije dosud v zoologické zahradě v Ramadganu v Izraeli. Tak jo. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, dejte like. Dejte odběr. Ještě vám ukážu, jaký byl motek majestát. Majestátní samec, ty kráso, jo, fakt, jo, bože, <kly> nemusíte vidět, co tam mám dalšího, tak jo, tohle byl teda motek, samec, který už zemřel, ale v, mých srd v mém srdci bude pořád, tak jo, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, snažíme se dosáhnout 100 odběratelů, už jsme fakt blízko. Loučím se s vámi. Followujte můj Instagram, kde máme 109 sledujících, TikTok, kde máme 421 sledujících, Discord, kde nás je 10 lidí na našem serveru. Snapchat, kde vás je fakt pár, fakt pár nejznámějších lidí. A můžete i na Twitch, kde mám v plánu začít streamovat. Tak jo, já jdu točit další videa, pokud se vám líbilo, dejte znova like, dejte mi prosím ten odběr, protože koukal jsem na statistiky a 85% z vás u mě nemá odběr. Tak jo, tak čus!